Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Piráti z Karibiku. Dneska už jsme se dostali do fáze, kdy konečně jsem za těmi díly, které se mi předtím pokazily, a můžu už teda hrát normálně dál příběhový mod a nemusím to opakovat. Takže už by to mělo být normálně ozvučené i s dubbingem a tak, už by tam neměly být žádné problémy. Takže teda jenom pokračovat a čeká nás námořní bitva. What? Cao Feng's flagship! No, tak dostihl nás tady Cao Feng, který už předtím říkal, že si chce Jika podat. No a to se očividně teď tady právě děje, takže já tady musím se o ně trošku postarat, o ty jeho muže. Vůbec netuším, jak jsou tady Singapurci dobří, no a jsou to stejně dobří přibližně jako ti v tom Singapuru. Sice mají trošku jiný vzhled, mi přijde, ale... zatím tady docela dostávám, to není úplně příjemný. Já se potřebuji, tak teď jsem se tady pěkně dostal stranou, teď ho tady můžu pěkně vykosit. Mě prostě nepokračují pořádně ty komba zase, nevím proč to buguje, ale co se dá dělat. Tady to těžký kombo, to dá fakt hodně velký damage. I když stejně ho to nevančotne, i když ho hitnu oběma ránama, tak on sice odletí úplně někam mimo, ale nezabije ho to. Ovšem, když tím hitnete víc nepřátel najednou, tak je to určitě fajn. No tak, tenhle mi tady dobře nasekal. To jsem úplně nečekal. No, myslím si, že tenhle už nerozchodí. No, zase mi neprocelo kombičko. Už konečně jo. Já se stáhnu zpátky na ty schody, kde je takový jistější, a tady si ideálně připravím kombo, jestli to půjde. Bohužel jsem si měl připravit to plošné kombo, protože tam těch nepřátel bylo docela dost. A teď je tady se jim těžkým kombem pěkně najednou, tak. A stahuju se zpátky, byly tam nějaký peníze, takže si pro ně dojdem. No, vrátíme se zpátky k těmhletěm. A máme je, tak jestli bude nějaké pokračování, ne, oni jsou tady ještě další. To nové pokračování ovšem, ne příběhu, ale pokračování boje tady na té lodi. Já si vezmu pistole, rozstřílim je, nevím, jestli s nima příliš zdržovat. Tu máš, no, tak jsem to schytal já, ne on. A někdo tady vypadl a máme tady otevřenou cestu dovnitř, takže šupky dubky. A co tady máme, tamhle se Elizabeth s někým mlátí. No, tady se připravuje nějaká banda na nás. Takže se o ně zkusíme trošku postarat. Pěkně plošáček, tak. A bombičku. No, bouchnu, ale moc to nezabilo. To letělo někam úplně mimo. A rozplošíme, tak. Bylo tu maso, což je fajn. Životu už moc nemám. Jsem odpálil sám sebe, skvělý. Ty bomby mi fakt připadají jako úplně nejhůř použitelný item, to se skoro nedá použít, mi přijde. Ty díky jsou takové slabší pistole, to jde používat docela pěkně. Ale ty bomby jsou fakt k ničemu, oni se skoro nikdy netrefí, a když se trefí, jak nedají moc velký poškození, mi přijde. Tam by měla být výhoda, že to plošné, no ale... To jako samotná výhra mi přijde, že úplně nestačí. Tak, tohle máme ještě tu jeden. No ne, fakt možná lepší bojovat bez těch komb, já to teď zkusím chvíli. Bo, je, někdy si to kombo hodí, ale někdy úplně ne. Tady už máme Cao Fenga. Calypso, you agree to come with me. Me? I don't know what you're talking about, but I challenge you to a duel. If I win, the crew of the Pearl goes free. If you win, I will stay with you on the Empress.
one additional clause. If I win, I turn the crew of the Pearl over to Lord Beckett. Either way, you stay with me. No, výraz toho byla tam byl docela creepy. No a teď my tady máme duel Elizabeth proti Southfangovi. Takže ho zkusíme porazit. 300 života, což není žádný zázrak. Ale připadá mi, že Elizabeth má kratší ten meč, takže má menší dosah. Nevím, jestli to tak opravdu je, ale minimálně vizuálně to tak vypadá. Ale pocitově mi to předtím v těch úrovních, kde jsem předtím hrál Elizabeth, přišlo. Oh, tak ten mě tady dobře namlátil. Tak zatím se mi tady fakt nedaří. Southfang je hodně nepříjemný. Tak, máme tady nějaký soubojový systém. A tu máš, tak. 50 života dole, ale to ani zdaleka pořád nestačí, on má fakt dobrý crit. On je taková vylepšená verze těch holek z toho Singapuru mi přijde. Má takový docela agresivní styl s dlouhými útoky. Perfektní obranu, je hodně pohyblivý. Jo, tak já myslím, že to ještě součást toho ty kacíny a on už to byl souboj, takže jsem tady hned schytal damage, úplně zbytečně, ale co se dá dělat. Další. Jsem se snažil dělat nějaké protiútoky, kde bych mu dal damage a zatím jediný, kdo udělal protiútok byl on. Tak, teď se mi to povedlo a mu taky. Ještě mi tady nakoupé, tady blbý, že on může udělat sekvenci útoku, než já se můžu znovu začít bránit a ubere mi strašně moc života najednou. No pomalu ho zabijím, ale už mě dostalo dvě kuřata. Nemám už moc života. Tak, nějaká další sekvence. A pokračujeme tady. V nějakého komnatě, nebo jak se to jmenuje. Místnosti zkrátka. Teď po něm možná můžu hodit ten polštář, ale potřeba bych se ho zbavit trošku. Tak mě tady opět nasekal tady tím kopáním. To mě není hezký. Tak vyhráli jsme. Ah, but you made a deal before. Even pirates honor deals. You must stay. I will allow the Pearl to escape, but only if you remain with me as agreed. Done. Tell me, am I about to die, Calypso? Calypso? But I'm not really... Here, take this, my piece of eight. Who better to own it? Calypso, you are now a pirate lord. You must go to the conclave in my place. No, tak tady jsme se nejdříve dostali na císařovnu, což je tady ta loď Southfanga za Elizabeth, no a teď nás napadl bludný Holanďan, takže máme tu trošku problém. Southfang je mrtvý, my teď máme tady Elizabeth v nějakém japonském oblečku. No a jdeme na to. No, už to je schytávám, já nemám moc života, takže bych si měl dávat trošku pozor. Snažím dělat kombo, ale jak tam pořádně nevidím, tak to je těžko. Ale povedlo se mi to udělat ten plošáček. Skvělý. Zkusím ten těžký. To se taky povedlo, akorát nevím, jestli tady bude nějaká oběť. Ano, jsou tady dvě oběti rovnou. A už tady mám maso, které bohužel jsem nevzal kvůli té kacíně. No dokonce
plně jsem se tu namasil, mám 4 masa, to je skvělý. No, zastřelili mě, tak to není zase tak skvělý, takže reset. Bohužel masa mi zůstaly, ale moc nevím, co jsem tam měl udělat, aby mě nezabili. Nevím, proč mě zabili, asi jsem se někam měl schovat. No, tak pokus číslo 2. No, masa jsem tu získal stejně, sice mám jenom 3 a ne 4, ale to nevadí, aspoň nejsem mrtvý. Taky dobrý. No, to se moc nepovedlo. Ale tohle by se mohlo povést. No, zase ne tak úplně, jak bych si představoval. A už se vysunuli děla. Takže já musím rychle se schovat. Jo, my jsme tu viděli takové oranžové zóny, do kterých potřebujete vlíst. A on mě z ní vystrčil. Takže i když jsem věděl, kde mám být a snažil jsem se o to, tak se to nepovedlo. Tohle vypadá jako docela těžký. Protože vy, když se bráníte, tak ona ta vaše postava sama se snaží nějak uhýbat nebo něco, že to není prostě, že jenom stojíte na místě a bráníte se mečem. A jak se právě ta postava snažila uhýbat, tak se uhnula úplně mimo. Mimo ten kryt. A se nedá nic dělat. No, to mě tady dobře seknul. Já bych je potřeboval zabít předtím, než on bude střílet, ten David Jones, ale to nevím, jestli se mi povede. Tak, opět střílí. A jestli se mi podaří být v tom krytu, nebo jestli zase ta Elizabeth vyleze ven, těžko říct. Tak, teď se mi to povedlo být v tom krytu a zabil ty ostatní. Nevím, jestli střílí ještě dál, asi ne. Ale boj ještě nekončí, boj zdaleka nekončí. Nepřátelů je tu ještě dost. A oni mě tady dost hitují. Povedlo se mi plošáček, fajn. Ještě jeden, tu máte. A další děla, já se musím někam schovat, hodně rychle. Sem se můžu očividně schovat taky, takže já si zalezu sem. Snad to bude stačit. Jo, i přesto, že byli se mnou v tom krytu, jak je to zabilo, tak to funguje zajímavě. Ale vůbec mi to vadit nebude, samozřejmě. Tohle trošičku už vadí. Tady ten kryt je dobrý, že také na straně, oni vás tam nemůžou tolik vytlačit, takže bych se sem tam rád schoval i teď, jestli to půjde tak. Tady bych měl být zase krytý. Takže jenom počkám. Oni to zase odstřelí, já si to vylutuju jenom a pokračujem dál. No nevím, jestli tu něco nemám nahoru dělat, protože jsem tu docela dlouho takhle už. A nic moc se tu neděje. Ne. Špatný kombo. Teď se nepovedl plošák. Ještě zabít tady tu housenku nebo co to je. A odstřehne nás někam do paluby. Do podpalubí teda. No tady pokračujem. Máme tu hned další nepřátelé. Nepovedlo se mi kombíčko, takže druhý pokus. Tak, plošáček, když jsou takhle uzavřené prostory, tak ten plošní útok je skvělý, protože oni vám nemůžou moc někam utíct. A můžete tam nádherně takhle nasekat, máte velký bonus z toho, že je to opravdu plošné, protože většinou tam prostě sekáte jednoho, když je to někde v otevřeném prostranství, tady opravdu to seká třeba 2-3 na jednou, pak už to konečně vyplatí dělat ten plošák. Tak, to by bylo, já se koukám, jestli ještě někde něco sebrat, očividně ne. Tady je soudek střelného prachu. Jo, já ho takhle zapálím a pěkně ho nesu sám, dobře. Nebo sama, aktuálně teda, když hrajeme za Elizabeth. Udělali jsme si tu díru skrz dveře, jdeme dál. No, už do Sanhama skáčou další fešáci, kteří tady chtějí očividně umřít. Jinak by se neskákali. Teď jak jsou ze dvou stran, tak je to nepříjemný. Tady je pěkně hnusný, tady ten velký, kterého jsme teď asi sejmuli. A dva na jednou, to jsou teda frajeři. Já se radši healnu, abych tady neumřel. Tady vidíte, že když máte prostě plný ty kuřat, tak vám nový nepadají, když tam zabijete hromady nepřátel. A tenhle bohužel umřel.
Já jak tady pořádně nevidím skrz ty dveře, jak jsem mi tam měnil ten pohled, tak jsem tam nestihl čas zareagovat krytem a sejmuli mě tam. A kuřátko, fajn, takže máme zase tři. Tady je další, takže máme dokonce čtyři. Tady máme nějaký loot a pokračujeme nahoru do nějaké vrchní paluby. No, tady máme hned nepřátel, jak je tu hned sejmem. Nádherný plošák. No, my to hned spawnujou další, takže tady není moc na co čekat. Já se stáhnu. Můžeme zase použít trošku střeliva. A víte, že máme jsme 5 pistolí, takže očividně se nám možná zvýšil ten počet z vybavení, který byl 4 na 5. Tady se mi nedaří vůbec ho hitnout, než jsem ho netrefil pistolí. Pak se mi nějak špatně na ně loknul ten útok, že jsem ho nesekal ani mečem. No a pokračujeme do další fáze. Surrender, Miss Swan. You murderer! Do you surrender? Yes. No, tak jsme se tady zdali Davidu Jonesovi a to je konec této úrovně. Takže nepřátel porazil 51, poměrně dost bojová úroveň. No, bude to pro dnešek asi všechno. Takže já vám zase moc děkuji za zhlédnutí. Budu moc rád, pokud zase příště na pokračování dorazíte. Zároveň budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář, nebo popřípadě ten odběr. No a do příště. Ahoj, ahoj.